Čau, tady Jakub z projektu Dynamic Education a tohleto dnešní video pro tebe bude důležitý hlavně v případě, že jsi třeba někdy byl ve vztahu nebo i teďka máš ve svém okolí nějakou toxickou osobu, toxického člověka nebo tu osobu aspoň podezříváš, že by mohla být toxická. To znamená, tohleto video bude takovým krátkým, ale o to důležitějším průvodcem, jak bezpečně rozpoznat toxickou osobu, ale hlavně, jak se takovou osobou nenechat manipulovat. Jinak pokud jsi tady novej, tak sjeď dolů a dej odběr a taky notifikaci, ten zvoneček vedle, protože na tomhle kanále je spousta skvělých zajímavých videí s obrovskou přidanou hodnotou. A druhá věc je, že tady taky pravidelně děláme živý vysílání na různých zajímavých témata. Ale ty živý vysílání zůstávají živě jenom chvíli. To znamená, potom bys je neviděl, byla by to škoda, přišel bys o ně. Takže odběr a pojďme se do toho pustit. Ono totiž je třeba si uvědomit, že toxický lidi nebo lidi, kteří mají třeba narcistickou poruchu osobnosti, tak prostě neznají to, co znáš ty. Nemají v sobě ty pocity, které máš ty. To může být pocit sounáležitosti, to je empatie a tak dále. Prostě jim tyhle ty věci jsou naprosto cizí. To znamená, jakým způsobem tedy poznat toho člověka a hlavně nenechat se jim manipulovat. No tak v první řadě, oni tyhle ty lidi samozřejmě se vyznačují nějakými vzorci chování. Těch vzorců chování je dost, ale já bych tady vypíchl několik takových hlavních, základních a schválně, jestli v nějakém z nich najdeš třeba toho člověka, na kterého právě teďka možná myslíš. No, první takový častý vzorec je ten, že kdykoliv tenhle ten člověk, ta osoba s tebou vyvolá nějaký konflikt, tak se bude snažit tě přesvědčit o tom, že vlastně ve finále je to tvoje chyba, že ty jsi zmatený, že ty vlastně ani nevíš, jak to bylo. Ty si vlastně ani nepamatuješ, jak to bylo, jo? Ve finále celý je to jinak. No a to až do takové míry, kdy vlastně sám o své úsudku začneš pochybovat. Začneš sám zpochybňovat to, jestli opravdu nemá pravdu, jestli to opravdu možná nebylo celý trošku jinak. Ale celý to vychází z toho, že se vlastně snaží tě zmást. Velmi častý. Další takový velmi častý ukazatel je ten, že tyhle ty lidi samozřejmě sami sebe vykreslují v nějakém jakoby krásném světlém světle, jak to říct, světlém světle, prostě v dobrém světle. To znamená, že oni říkají, že všichni ostatní mají rádi hrozně moc a ty by si byl vlastně divný, kdybys tu osobu neměl rád. Protože co je jakoby tvůj problém teda? Ty všichni ostatní jí mají hrozně rádi a ty jsi ten jediný, který proti tyhle ty osobě něco má, ten jediný člověk, který nemá rád. To znamená, v tu chvíli ty začneš říkat, moment, tak asi v tom případě, když já jsem jediný, kdo ji nemá rád a všichni tu osobu mě rádi, tak přes ta chyba musí být jakoby ve mně, že jo? To přece není možný. Ale samozřejmě pravda je taková, že tohle je jejich výmysl. Další s tímhletím spjatá věc, častá vlastnost těchto lidí, že jsou to opravdu patologičtí lháři. Tyhle ty lidi lžou úplně o všem a hlavně lžou i o věcech, o kterých by ani lhát nemuseli. To je to, co je největší paradox, to je úplná úchylka, prostě oni lžou úplně o všem, oni nic jim neznají, oni všechno, co říkají, musí nějakým způsobem být vylhaný. Což je samozřejmě obrovský problém. No a teď jde teda o to, jakým způsobem, pokud teda tohleto rozpoznáš, tak jakým způsobem se takovýmhle člověkem nenechat manipulovat. Chci ještě říct jenom jednu věc. Úplně předtím, než se do tohle pustíš, tak si zkus zamyslet, v jakém vztahu s touhletou osobou seš a jaký vliv má tenhle ten váš společný vztah na tvůj každodenní život. Co tím mám na mysli? Pokud je to někdo, s kým máš kolegiální vztah, nebo je to někdo, s kým máš milenecký vztah, partnerský vztah, možná tak dále, tak je to samozřejmě daleko horší, než když to je někdo, koho vlastně vídat nemusíš. Pokud je to někdo, koho vlastně vídat nemusíš, tak bych ti spíš doporučoval se s tím vůbec nesrat. Prostě utnout tu osobu a vůbec se s ní nemuset vídat. Vlastně ve finále nepotřebuješ s ní mít kontakt. Ale pokud je to někdo, s kým teďka potřebuješ tohleto řešit, to může být, jak říkám, tvoje možná začínající partnerka, s kterou začínáš randit, možná bohužel i tvoje přítelkyně, nebo to může být třeba i nějaký kolega v práci, tak je důležitý samozřejmě nějakým způsobem se k tomu do tomu postavit a nenechat se manipulovat. Ono samozřejmě zase těch způsobů je hrozně moc, ale já bych zase vypíchl několik nějakých. První z nich, který bych řekl, tak je, a funguje to skvěle, tak je brutální upřímnost. Co ti mám na mysli? Tyhle ti lidi určitě nečekají brutální upřímnost. Málo kdo je k ním upřímnej, málo kdo se jim bojí, nebo většina lidí se bojí, to znamená, málo kdo se jim postaví a řekne ty věci upřímně. Ale tady jedna důležitá věc, ta upřímnost musí být absolutně v klidu a nesmí být podpořená žádnýma emocema. Nesmí být podpořená žádným tím sarkazmem nebo ironií, protože i ten sarkazmus nebo ironie, i když v tomhletom slova smyslu jakoby to není negativní, ale pořád to nějaká forma manipulace. To znamená, pokud ty té osobě budeš tím sdělit, jaká je, ale budeš tam používat nějaký sarkazmus, nějakou ironii, tak vlastně s ní hraješ tu její hru té osoby a v tu chvíli jsou potom je míč na její straně, protože pro ní, pro tu osobu, myslím teďka, je velmi přirozený. Potom hrát tuhle hru je velmi přirozený. Být sarkastický, prostě nějakým způsobem ty věci chtít manipulovat. To znamená, ty pokud tomu člověku chceš říct,
upřímně, co si o něm myslíš, tak mu to řekni úplně chladně, úplně bez emocí, úplně nenásilně v klidu. Jako by mu to oznámil robot. Tohle toho člověka hodně zmate, protože to nečeká, protože najednou on v tom nevidí tu manipulaci, na kterou ten člověk je sám zvyklý provádět u všech ostatních lidí a je to pro něj velmi matoucí. Takže to je první taková technika nebo bod, který bys mohl použít. Druhá je vůbec na ně nereagovat. Kašlat na ně. Zase opět. Tyhle ty lidi si totiž myslí, že ho budou nebo jí budou všichni poslouchat, že všichni prostě budou poslouchat, co ta osoba řekne. No ale když vlastně to máš úplně na háku a vůbec na tu osobu nereaguješ, ale vůbec, tak jí to opět zmate. A tady krásný samozřejmě ještě je, že když na ní nereaguješ, tak samozřejmě tím, že ty nevyprávíš, co máš v plánu, neříkáš, nezdíleš ty osobě své myšlenky, tak samozřejmě tato osoba se toho bude chtít nějakým způsobem dovtípit, ale bude z toho zmatená a vlastně trošku vystrašená, protože najednou nebude vědět, co si myslíš. Nebude vědět, co máš v plánu, protože spousta lidí u těch lidí dělají tu chybu. U těch osob toxicky dělají tu chybu, že vlastně vypěnějí, že najednou začnou říkat prostě o tom, co jim vadí, ty strachy všechny tam vlastně začnou nějakým způsobem se kumulovat. Nebo naopak vyšílejí a jsou z toho nervózní. A to je přesně to, co ta toxická osoba chce. Vidět je v těch sračkách s prominutím. To znamená, tím, že ty vůbec nereaguješ, jsi úplně v klidu, tak jí tohle to hodně zmate. No a pokud by ani tohle nepomohlo, tak potom ještě existuje jedna metoda, a to je ta, že velmi chytře té osobě naznačíš, že ji můžou ostatní vidět ve špatném světle. To znamená, že to může nějakým způsobem zpochybnit tu její, řekněme, to její postavení nebo postavení toho člověka v nějaké hierarchii. Dám příklad. Toxická osoba, prostě, když třeba respektuje, třeba vezmu pracovní kolektiv, a ta toxická osoba respektuje v práci někoho vysoce postaveného, nějakého bose, tak ona, tato toxická osoba, nebude před tím šéfem chtít vypadat blbě. To znamená, pokud ty naznačíš, nebo nějakým způsobem dáš spíš najevo, to je to krásný, dáš najevo, že by mohla být viděna ve špatném světle před tím člověkem, který ho vlastně respektuje, tak samozřejmě nebude chtít, protože čeho se tyhle lidi nejvíc bojí? Oni se bojí toho, že někdo uvidí taky, jaký opravdu jsou. Mimochodem zajímavý je, že tyhle toxický lidi jsou ve finále, ve skrytu duše, šíleně nejistí. A mají obrovský problémy sami ze sebou. Jo? My si myslíme, že jsou to strašně silné osobnosti, ale ono to naopak. Tohle jsou osobnosti, které jsou vevnitř úplně rozpadlí, úplně nejistí, ale oni se jenom bojí, že by ostatní prokoukli. Další takový příklad může být, že třeba narcis nebude chtít jít k soudu. A to proč? Protože kdyby ten soud rozhodl v jeho neprospěch, uznal by, že je vina na jeho straně, tak tu chvíli co? Najednou široká veřejnost, široký okolí uvidí, jaký ten člověk doopravdy je. A toho se opravdu bojí. To je pro něj to, z čeho má strach. To znamená, pokud by nepomohly ani ty předešlý body, to znamená, že když bys tomu člověku něco řekl velmi v klidu, ale velmi upřímně, pořád by chtěl manipulovat, nebo by si na ně nereagoval a pořád by do tebe jel, tak vymysli způsob, jakým způsobem mu naznačíš to, že může být opravdu viděný ve špatném světle. A to je to, čeho se nejvíc toxická osoba bojí. Že by ostatní lidi, široká veřejnost, viděla to, jaký doopravdy jsou. No a jak jsem říkal před chvilinku, s tím, že třeba ten člověk říká, že všichni ostatní mají rádi, tak tady by to vlastně tomu odporovalo, že jo? Protože on by najednou musel uznat, že ne, že nikdo ho nemá rád, že je všem lidem nepříjemný. To znamená, už by nemohl používat tu jeho nebo její taktiku toho, že děti mají vlastně všichni rádi, ty jsi jediný, kdo má se mnou problém. Ne. Zjistilo by se, že tu osobu nikdo nemá rád a že si všichni myslejí, že je toxická. To znamená, to je takové jenom krátký video na to. Zamysli se nad tím, jestli máš ve svém okolí nějakou toxickou osobu. Pokud s ní nemusíš jednat, doporučuji lepší je utnout kontakt a vůbec se do tohoto nezabřednout, neřešit to. Ale pokud budeš muset, tak tímhle způsobem. Hlavní takový pravidlo nakonec je, nemá smysl do toho pouštět emoce, nemá smysl se s tou osobou hádat, protože ona je živená z těch hádek. To, co pro tebe je vyčerpávající, to, co tobě bere energie, to je pro tu osobu doslova přísun energie. To znamená, čím víc tě bude vysávat, tím je to pro ní větší přísun. To znamená, je blbost se s těmi lidmi hádat, je blbost se s nimi snažit nějakým způsobem domluvit argument. Ale je dobrý použít techniky, které jsem právě uvedl. Takže takový krátký video k tomu tématu. Ještě jednou, pokud nejseš, tak 100% běž dolů a odebírej, stan se naším odběratelem, aby ti neuteklo žádný video a já se na to budu příště těšit. Měj se krásně.